Dobrý den, jsme na farmě, na demofarmě Profarm Blatnice s Ondrou Důležalem a s Petrem Králem. Dobrý den. A je to takový vlastně jedno z prvních oficiálních videí Siouxu. To není Sioux, žádný indiáni, ale je to spolek pro inovativní a udržitelné zemědělství a v podstatě asi člověk, který oba dva nás k tomu přivedl, byl asi Jindra Šmégr. Je to tak, no. Pan Šmégr někdy koncem roku volal, že něco takového se chystá, jestli nechceme být taky součástí tady toho spolku, takže zaštiťuje nějaký ty demonstrační farmy, pro mě oslovoval ty demonstrační farmy, tak právě proto a říkám, ano, jo, jsme tam, jsme rádi, že nás pan Šmégr oslovil. A musíme říct, že vy dva jste řádní členové, já jsem neřádný člen. Já jsem taky neřádný člen, protože na to nemám moc čas, upřímně teď, ale dobře, je to pravda, jo, se teďka snažit. Ještě dobře. Jak začnou jarní práce, tak to bude ještě o to horší. No, a ještě vlastně šéfuje nám kolegyně Martina Poláková, na kterou se můžete i oficiálně obracet. A vlastně to řádný členství je a není složitý. Znamená to, někdo tě musí doporučit, a ty se zavážeš k tomu, že děláš pětiletý pokusy, ne, na pěti hektarech pokusy, plochu, který ano, mají plochu. Hlavu a patu. Uh-huh. A když říkáme hlavu a patu, my tady dáme to asi do zpravodaje a v podstatě přidám k tomuto video z podzimu, co jsme tady spolu točili, a to vlastně bylo vlastně přímý výsevek do takhle vysoký meziplodiny. Jsou tam i záběry z dronu, moc se mi to líbilo. Bude určitě podkaz na to původní video. Ano, je to tak, jo, jakoby byla tady k směs, když to zopakuju, jetel nachový, pohanka, svazenka a výkev. Takže tady do těch čtyř komponent jsme seli přímý výsev pšenice o zimě někdy 8.10. Takže byl takový pokus. Vlastně klasickou sečkou, že jo, když to vemeš. Jako to nebyla žádná speciální sečka do těchto, do tohohle účelu. Takže jako i z tohohle pohledu je to zajímavé. Bylo důležité nastavit ten správný přítlak, jo, správnou hloubku a pohrát si taky s pracovníma orgánama, co se týče těch koltrů a nebo těch zpracovacích. Zpracovacích, jo. Díky tomu ještě, že tam byl ten pneumatikový podvozek vepředu, povalila se ta meziplodina, svalila se, trošku se nalámala a pak to muselo říznout tu drážku pro tu následnou secí bodku. A co bylo zajímavé, když jsme tady rejpali před chvílí, že vlastně tamhle dál už to končí a tam ty pšenice zahučely, že to bylo nakypřený a vlastně to, že zahučely do větší hloubky, jim sebralo asi jednu vodnož. Možná to, už bylo asi nastavení sečky. Ano. Jakoby průběžně kontrolovat, jo? Jinak se to chová v nespracovaným, nespracovaný půdě, pak jak jsme zajeli dál už do zpracovaného, potom po těch 30 metrech, tak tam za dvě mašiny jsme si radši zkontrolovali ty hloubku a ejhle, bylo to 10 cm hluboko utopený. Jo? Tak tady jenom nějaký shrnutí, jak to teď aktuálně vypadá, že jo? Můžeme říct, že vzešlo to dobře. Zešlo to dobře, díky vlhkému podzimu, jo, bylo to přikrytý, bylo to v kontaktu, osivo bylo v kontaktu s hlínou, jo, a někde to bylo hloubš, někde mělčejc, takže bylo to trošku rozházený ta hloubka, překryla to ta mulč a díky tomu vlhkému podzimu to skutečně byla dostatečná energie, naklíčilo to, pustilo to kořínky, začalo to. Je vidět, že tady některé rostliny jsou na povrchu, ale to vlastně ničemu nevadí, protože ten vlhký podzim tomu nahrával, tomu všemu, takže je tady dostatek rostlin, vzešlej určitě. Trošku jsme tady zvyšovali ten výsevek, normálně byl 3,5 milionu na výsevek na hektar, tady jsme dali na 4, protože jsme čekali, že asi něco, nakonec dostatečně podle mě. A jinak se vrátím ještě ke spolku. Spolek pro inovativní a udržitelné zemědělství se zabývá vlastně novýma postupama. Jo, to znamená, ta parta lidí, která se tam postupně dává dohromady, bude zkoumat a z části to, co už dělali, ale budou se hledat i nový postupy, které nás budou posouvat dopředu. Vždycky něco, co se nakonec užívá na velkých plochách, vznikne jako jedna malá myšlenka, který se hromada lidí kolem směje, někdy jo, někdy ne, velice často ano. Dost často je to hodně přešlapů a jeden se nějaký... Ano, přesně tak. A z té myšlenky, která se otestuje a člověk si nabíjí ústa,
potom vznikají postupy, které nakonec se stávají běžný, uznávaný a tak dále. Teď určitě budou, nebo velký téma, meziřádkový plodiny, že jo, meziplodiny určitě a plečkování a tyhle ty postupy, co se týkají ekologie, ale vlastně se nám budou čím dál tím víc prolínat do konvenčního zemědělství. Takže hybridní zemědělství, ano, tak ano. Trošku. Tohle to si chceme právě tady u nás ošahat, jo? Jakoby spojení tý klasického zemědělství s těma novejma postupama, jo? S prolínání té konvence s ekologií. Jo? Mělo by tohle to z toho vzniknout, což si myslím, že je taková správná budoucnost. To by měla být budoucnost zemědělství, určitě. Každého normálního farmáře. Že jo? A jsou tam i metodiky, které vrací život do půdy. Jo? Zoedafon a tak dále. Takže to má zase vliv na to, jak dokáže zasakovat půda. A to by už byla dlouhá přednáška, já za sebe končím. Takže taky končíme, takže se rozloučíme z tohohle porostu a budeme se snažit v průběhu ještě vegetace udělat aspoň nějaký dokumentární video, aby jsme viděli, budem sledovat, jak to tak bude vypadat. Tak, a pro všechny členy spolku, budete-li mít zájem, přijedeme, zdokumentujeme to, co bude zajímavý. Mějte se hezky. Zdravíme. Naschledanou.